Off-season byla dlouhá, hrál jsem skoro furt solo queue. A tak někdy to vyjde, ani to nevyjde, že jo, takže takový flip. Hiro ale sbírá kill na Vaskerovi, když byl netka tradenut za supporta. Sacrifice jde do toho flash, on to zvládne! O můj bože, tohle je noční můra! Sinners ztrácí Barona! Odchod botlinky mě trochu mrzí, protože Rufus je fakt dobrý, samozřejmě Hiro, ale nová botlinka je taky dost dobrá, já se těším. Naše rola se Sakrem teď bude jiná, protože jsme dominovali splitu štý jako nováčci a teď víme, co od toho očekávat a můžeme se soustředit na náš výkon. Vazarva teda není úplná výhra, ale Suba má dost životu, aby pokračovala v chaseu, ale Sajátor má jediný úkol, jenom tady udržet co nejdíl ty hráče. Spíš bude servírovat ten kill a připravovat ho. Dobrý side step pod něj, mimo jiné teda, ale ten damage. Že my už jsme s Danem hráli za Reprego vlastně ve Ventru, co byl hitpoint. Tam jsme SUV malé porazili finále, kde jsme nakonec dostali reverse sweep, na boty jsem si s Danem rozuměl. Bylo to fajn a snad to bude fajn i tenhle split. V té coaching jste stejně další, jo, basket, to byla výborný, ten nebyl ani Sajátora. Ten skočil hodně dopředu, tohle je mrtvá LeBlanc. Tenhle split jsem si dával kompetitivní pauzu, ale myslím, že po návratu jsem se vrátil o hodně lepší a budeme s Vaskerem ukazovat perfektní výsledky na botu. Oba jungleři jsou teď neskutečně napídění. To je fakt velmi dobře. Curtain call, použitej na Serinoxe, ten má své summonery, ale Danny! Danny je výborný sniper. Těším se na spolupráci s Krakýrem a Slavsonem, protože jsem s nimi už spolupracoval ve Vikingsích. Minulý split jsem říkal, že guard je number one spot. Welcome na konce do two fightu. Kayla, late game Kayla, ještě jste United splash dopředu a Welcome získává Kayla najednou. Absolute legends jsou na ústupu a Kayla. Ale tentokrát si jdu pro něho já. Tohle je naše nová soupiska na Hitpoint Summer. To jsou hráči, které jsme si vybrali, kterým věříme. A sledujte nás, jak si budeme vést ve splitu.